Milí fanoušci sportu a zejména florbalu, všechny vás dnes srdečně vítám na našem znovu zrozeném florbalovém turnaji, který se uskuteční po dvouleté pauze. Hned na začátek musím teda vyzdvihnout první stupeň, který za to teda vzal. Připravil si perfektní transparenty, perfektní dresy. Napřed dáme prváčky, potom rozjedeme mini turnaj prvního stupně, druhá, třetí, čtvrtá, pátá třída, nebo tradiční turnaj druhého stupně, a právě tam se bude hrát o tento pohár. Takže já poprosím tady svou asistentku Anetu, aby všem ukázala, o co se tady bude hrát. Takže my ten turnaj odpálíme ho klasicky. Tak jako to děláme, nebo dělávali jsme každý rok. 3, 2, 1. Na třetím místě tohoto turnaje se umístil tým Dobroš. Máte bronzové medaile.
Potlesk pro tým Dobroš. Je to bronzová. Tým Counter-Strike, druhé místo. Pohár pro vítěze, bezkonkurenčně nejlepšímu týmu. Kluci teda to vzali opravdu za správný konec. Sestavili, když se mě podívat, sestavili fakt nejsilnější tým a také prostě jednoznačně vyhráli. Takže holky vám dejme rejle, kluci, a pak společně ten pohár až nakonec. Takže holky, prosím, titulujte tým Šreku, předej Aneto cenu kapitánovi a... Takže velký potlesk pro vítěze, pro Šreky, kluci, byste nejlepší!